co? Už? První hra se nám načetla. Lidi. Dobrý, už to ne. Řekneš mi, co tady dělá Kenji. Let's go! Já mám tu švénu. Ten nejznější power cube. Fantastico! Potnej. Ladibadby. Já takhle prostě. Fantastico! Tak jako na první hru to je very no. Kámo, neříkej, že nás zabije Barley s Luminou. Sníky tady. Kámo, laguje se mi to. No ne, mně se to laguje. Já jsem se naplnil. Takže kámoš je odstraněn, má moc dobrý hráče. A co? Chtěl bych pušnout dneska aspoň 100 pohádků, to bude stačit do tohohle dílu. Co tam prdila s těma poutama? Let's do Tedy this! tak mezi tím si můžeme o něčem povídat. Jo, a jak se vám líbí vůbec Hashtag I'm so gonna win everything. Já jsem čekal, že třeba přijde jednoho Stranger Things Brawlera. Fantastico! Aspoň I'm so limitovaný, gonna win protože by se everything. mohli dostat jenom. No. Třeba vyhrát. Oh no. A co když je vyhrát? Zase zemřel. Dobrý, máme 19 pár, to video končí. Ne, samozřejmě, že na to nedopustil. Hele, jo, něco free v shopu. Ne, to PowerPointu. A já mám netu, OMG, takže jdem si zahrát za netu. Za mě to bude super hra. A bude mít se netu, kde byla obec, jo, lidi to znáte. Já mám netu. Dobré, až bude mít 100 tvar, tak to vypínám. Vypínám video, nahrávání, všechno. Kam, a proč já hraju s netou? Vždyť já jsem neta. Kdo je tady ta pravá neta? Já nechápu, jak jsem se dřív nepomenoval jménem. Nemenu. Teď mám na YouTube jméno Mandík. Ona ta neta zemřela, dělá si srandu a tady je pro mě další neta, já musím zabít nety. Už nic nedělej s tou kubičkou. Už než s tím štveš. Co nefunguje? Ty nefunguješ. Jo, a mám na začátku počít z těch hlavních. Řekni to za mě. Řečíme.
co jsem to řekl za blbost. Ale máme kolik pohárků? Můžu hrát Bravoball, ale Bravoball je nuda. Já zítra dostanu Edgara. Jo. Myslím, že si koupím nějaký skin. Jo, já dám do sola. Mě to nebaví. Já jsou nudný. Takhle. Jako na pušování jsou dobrý, ale... Kuba Didi. Anna. Jmenuješ se Kuba Didi? A jak se jmenuješ? Petry. Já zemřu na lidu. Nebo když napište to do komentářů. Já vím, mám milion otázek, říkal jsem to všechno. No, konečně výhra. Už tu půlpičku ne. Si tady nasypuješ balonky. Já vydám video, kde budu dělat zvířátka z balonku a hotovo. Uctivé. Já nevím, no, možná skočím u 50 pohárků. Protože mě jako to bude trvat, než to dokončím. Ale jako budeme na začátku to dělat v malých částkách a pak budeme s tím větším a větším. Dneska dáme na video 50. Jo, to zní jako plán. Jessie, yes, papa. Chcete slyšet, jak umím zpívat? Je mi to jedno, že? Já stejně zaspívám. Dobrý. Nechte balónek. Ne, to jak dlouho už trvá video? Já mám questy. OMG. Hele, poslední hru dáme, jo. A končím. Nevšímej si. Už nech ten balónek. Nech ten balónek. Lemko. Jo, mimochodem příště já budu farmit. Ale ty se sloknul ty sám, prosím tě. Let's do this. No, to máš pravdu, maximálně dostane ten železnou kostku. Které? Ani tomu moc nevěřím.
jako, třeba jeden. Třeba, já mám daily viny už. Dobře. Nemám. Aha, tak víc jak 50. Tak je to dost. Takže ne, už, no tak já už končím, jo, tak čau.